Strana 56, cvičení 2, přečteme si zadání. Zapište arabskými číslicemi. Tak fajn, tak se do toho pustíme. Desítka, tři jednotky, třináct, padesátka a tři jednotky k tomu. Je to padesátka. L, 50, ano, já jsem se radši podíval do té tabulky.

A pozor, tady to je desítka před stovkou, takže 95, 6, 96. Tak, teď jsem se trošku potrápil, já, no a ten zbytek zkuste sami. Na chvíli si přerušte video a potom se podíváme na řešení. Tak máme, tak ještě doděláme to déčko. Desítka ale je před padesátkou, takže to je 45, 46. Desítka je zase před padesátkou, 47. Tady 5, 6, 7. Desítka před stovkou, tak to je 90 a tohle je samostatná stovka. Tak doufejme, že jsem to udělal správně. A vy? Jo. Podařilo se, tak jestli ano, tak si myslím, že zase o trochu lépe zvládáte římské číslice.